Svobodný vysílač, studio Vzájemná úcta. Pojďme se podporovat v našem vývoji na místo kritizování, propojovat na místo rozdělování, spolupracovat na místo soutěžení. Pojďme si ve vzájemné úctě předávat zkušenosti o tom, jak žít jednoduchý a šťastný život. Studio Vzájemná úcta. Zdravím vás, přátelé, ze studia Vzájemná úcta. Já jsem Lucka Svobodová a my jsme se tady dneska takhle potkali na dálku i s Pepou Endrichem, zázemí. Děkuju, Pepo, a zdravím také. Já vás taky zdravím a zdravím všechny posluchače. A dnešním hostem je Alenka Loučková. Ahoj, Alenko. Ahoj, Lucinko. Zdravím posluchače a děkuju za pozvání. Já taky děkuju, že jsi přišla, že jsme se takhle připojili, protože my se připojujeme všichni takhle na dálku. A Alenko, ty jsi připojila z Hamburku? Přesně tak, no. Já jsem v Hamburku, nebo na hranici Hamburg, Schleswig-Holstein a Hamburg. No. Tak zdravíme do Německa a děkuji. Alenko, rovnou se tě zeptám, jak se cítíš? No, těžko popsat. Jak se cítím? Já jsem trochu nervózní z toho rozhovoru a Ale vlastně je mi dobře. Tak k tomu se ještě vrátíme, jak je to možné, že člověk je nervózní a vlastně je mu dobře. Protože ty ses přesto, že je to vlastně jako náročný jít do něčeho, co není komfortní, tak ses rozhodla do toho jít. Tak můžeš říct tedy, proč jsi do toho šla? Šla jsem do toho důvodu, že jsem poslouchala několik rozhovorů přede mnou, teda ti, které jste pozvali do vašeho studia, a vždycky jsem je poslouchala ráda, a to z toho důvodu, že to bylo velice pro mě velice uklidňující. Uklidňující v tom, že není, jakože, že v tom nejsem sama. Myslím, jako vkladení si otázek a hledání pravdy. A i přesto, že teda je to nekomfortní, jak jsi to nazvala, tak bych se ráda podělila o své zkušenosti a třeba tím uklidnila právě někoho dalšího. Alenko, moc ti děkuju, protože to je právě ta upřímnost a ta čistota, kdy já jsem ani na chvilku nepochybovala o tom, že ať to bude nekomfortní ten rozhovor, tak bude dokonalý, protože ta dokonalost spočívá právě v té upřímnosti, v té čistotě, na nic si nehrát. A tohleto mě zalívá vděčností, protože já jsem dříve tohle taky neviděla jako tu velikost a dneska mi to přijde jako nejúžasnější věc, kterou jsem sama poznala. A ty jsi říkala, že tebe vlastně uvolňuje ta pravda. A když jsme si spolu povídali, jak bychom dnešní rozhovor nazvali, tak jsme se dohodli, že pravda je osvobozující. Tak jak jsi k tomu přišla, že pravda je osvobozující? Jak jsem k tomu přišla? Já jsem vlastně velice, nebo takhle, já jsem se pořád ptala, jako o co tady jde,
Jo. Chtěla jsem jako vědět tu pravdu a o co tady jde, což zahrnuje strašně hodně jako dílčích podotázek, typu, jaký má život smysl a jestli existuje osud nebo ne a jestli jsme teda determinovaní osudem nebo DNA. Další bylo, jako, co je spravedlnost, existuje spravedlnost nebo je tady jenom nespravedlnost a vůbec jako Bůh, kde je Bůh, je tady ten Bůh a kde a další třeba, proč jako nerozumím přesně textům z Bible, anebo proč tady jsou nadpřirozené věci a nejsou a proč se o nich mluví a nemluví a prostě jsem chtěla jako vidět jako tu pravdu proto, abych jako věděla, jako co mám jako dělat nebo čemu se mám jako věnovat. Jako to byla jako taková jako nevědomá jako touha po svobodě v tom, že jako když budu vědět ty odpovědi, tak jsem jako nějak cítila, že mi pak bude jako líp. Děkuju, to říkáš to přesně, protože pokud bytost je nevědomá, to znamená neví, jak to funguje, ten princip a ten zákon toho univerza, tak trpí. Trpí víc, protože hledá vlastně... Já to řeknu teďka jako takovou frázi, která není úplně přesná, ale hledá na špatném místě. To štěstí, to, co ho může naplnit. A neuvědomí si, že to není možné ho nalézt. Ale zároveň bez toho, aniž by takto nehledal, tak by nebylo možné, aby si to mohl dovolit, aby tu zkušenost mohl nazřít. Takže v té nevědomosti trpíme vždy a ty jsi to nazvala dokonale, protože pokud víš, tak méně trpíš, protože rozumíš těm souvislostem. To je to poznání, to je ta moudrost. A tím pádem víš, že nemusíš trpět víc, než je potřeba. Ty sama se vzdáváš toho, jak říká můj přítel a duchovní učitel Lumír Láska, méně je více. Takže ty už nepotřebuješ hromadit něco, v čem to štěstí stejně nenajdeš. A stačí ti opravdu málo. Taková jako obyčejnost a vztahy ve vzájemné úctě. A to je najednou obrovský bohatství a velký klenot. A umět být sám se sebou. To je pro někoho absolutně jako nemožný si tohle dovolit. Tak chceš tomu ještě něco říct? Napadá ti k tomu něco? No, napadá, no ty jsi zmínila to slovo nevědomost, kdy já jsem si ale tehdy, když jsem si vlastně kladla tady ty všechny otázky a hledala jako odpovědi a hledala tu pravdu, tak já jsem si jako tehdy neuvědomovala, jako, že jsem nevědomá, jako to slovo, ten termín přesně jako nevědomost, jenom jako jsem se jakoby zlobila nad tím, že proč to jako nevíme, proč to nevím já, proč to neví jako okolí kolem mě, proč jako, kde je ta pravda. Slyšíš mě dobře? Slyším dobře, ale teďka je to lepší? Není, mohla bys si znovu položit otázku? Ano. Že jsme se bavili o té nevědomosti, že ty jsi to nevnímala jako nevědomost, ale že jsi se zlobila na to, jak to je a že jak jsi to nechápala, tak shledala tu odpověď.
Tak jestli můžeš tam napojit, slyšíš mě teďka? Velice slabě, ale slyším, poslouchám, ano. Jestli můžeš tam napojit, že co ti dalo teda odpovědi, nebo jakým způsobem, spíš se zeptám, si hledala tu odpověď, aby ty ses nezlobila na to, jak se to tady děje, jak se to tady odehrává, jak ty věci jsou. Jakým způsobem jsem hledala? Tak nejprve, já jsem hledala odpovědi nejprve jako v knížkách, později teda v různých jako duchovních knížkách, nebo taky jako třeba jsem hledala v Biblii, ale tam mě to jako neuspokojovalo, protože ty texty mě nebyly tak srozumitelné. No a pak teda jsem narazila na facebookové stránce, na Facebooku, na jméno Lumír Láska a díky němu jsem vlastně dostala odpovědi, díky jeho učení, díky Buddhovu učení a zejména díky tomu jeho srozumitelnému výkladu na otázku, o co tady jde, jsem ty odpovědi našla. Mm-hmm. A co tě zaujalo na tom, na těch odpovědích jeho? Mě zaujalo na tom, čem byly jiné? Co mě na to, jako ta srozumitelnost, že mu jako rozumím, jako že tam, že nemluví v hádankách, jo? Což mě tak jako vždycky doslova rozštilovalo některé úryvky z Bible, nebo některé jako moudra lidová, kdy jako jsem tomu jako nerozuměla, když to Lumír mě teda jako řekl přesně a vykládá to přesně, o co teda jde. A velice jako rozvinul to, na co jsem si jakoby při mém rozjímání o smyslu života přišla sama, ale nechápala jsem to ještě v takové jako hloubce, kdy já jsem si říkala někdy před 10 lety, jsem přišla to jako na to, že všechno jako skončí. Jo, že všechno jako má konec, že všechno skončí a tudíž jako skončím i já a vlastně tím mě velice oslovil a zašla jsem se pak jako zajímat dál o to, co teda říká. Děkuju. A jak si to, co on říká, nebo to, co on říkal, začala realizovat ve svém životě? Jestli si vzpomeneš na nějaké konkrétní kroky, konkrétní zkušenosti, díky nímž si tu pravdu viděla, zahlédla a začala realizovat? Jak jsem to začala realizovat? No nejprve, vlastně úplně ta první realizace bylo uklidnění. Bylo uklidnění v tom, že teda vlastně o nic nejde, což úplně taky není přesná odpověď. A další krok realizace bylo rozvázání karmických svazků s rodiči. Můžeš to trošku popsat, jak to probíhalo, co to je, aby posluchači si to uměli představit, protože my jsme tady už párkrát v rozhovorech o tom si povídali. Tak jak to bylo u tebe? Jak to bylo u mě? Tak nejprve jsem psala mamce a po nějaké delší době jsem teda napsala otci. No, nebylo to jednoduché. Teď
Nevím ani, kde mám začít. Někde začít. Nemá to řešení, tak co tě napadne? Rozvázání karmických svazků. Tím vlastně začal jakoby ten druhý krok realizace a v tom, že jsem pochopila a tudíž jako nahlídla programy chování a programy myšlení, na kterých jako jedu, si ujíždím a šlapu a díky tomu dopisu, díky tomu prvnímu dopisu mamce jsem vlastně pochopila, co znamená role oběti. Jako nahlédla jsem role oběti, což pak teda mělo za následky jako změnu mého pohledu na svět. Ano, můžeš to trošku rozvést? Jaká ta změna byla? V čem? Ta změna, když jsem teda jako pochopila to, že vlastně to, čím jsem si myslela, že mě jako, nebo čím jsem se cítila jako ze strany mámky jako ukřivděná, tak jsem vlastně nahlídla to, že se chovám vlastně stejně jako ona. Ve spousta věcech. A to bylo jako to dělení toho světa a tudíž ta role oběti, jakože ten já vůči tomu světu a ten svět je zlý a já jsem ten chudák, který jako je tím vláčen. Takže ty si vlastně díky tomu, jak trpí ona, tak si v tom uviděla samu sebe. Rozumím dobře? Halo? Alenko? No, Lucinko, mě to zase vypadlo, já jsem tě špatně slyšela. Jestli rozumím tomu dobře, že ty díky tomu, že se nahlídla její bolest a to, čím si ubližuje, tak se nahlídla i tu svoji? Ano, přesně tak. Tím jsem jako pochopila a uvědomila jsem si to slovo, které už jsem hodněkrát jako slyšela a měla jsem pod ním úplně jiný obrázek, než vlastně je. A to je, že jsem si uvědomila, že trpím. Že trpím já. Uvědomila jsem si, že trpí a trpěla ta mamka. No a s tím teda potom jako přišlo porozumění. Porozumění tomu, proč se vlastně lidé, což byla odpověď na jednu z mých, na začátku těch dílčích otázek, proč jsou lidé jako k sobě tak jako zlí. Ty jsi vlastně teďka popsala, že když si uznáme, že trpíme, že jsme nespokojení, protože to nemusí být jako nějaké ani mučení nebo nějaká forma jako velkého utrpení, který si dokážeme představit, že nás třeba někdo týrá. Ale může to být jenom jednoduchá nespokojenost, že pořád vlastně něco jako chceme, pak to zase ztratíme a pořád jedeme jako v tomhletom koloběhu smutku a tý touhy chtíče. A to je ta nespokojenost, kterou když my si uznáme, tak jak jsi to přesně teďka popsala, a zase to uznáš i díky tomu, že se podíváš na to, že to tak máme všichni, protože my si můžeme myslet, že to máme jenom my takhle, jakože jenom já sama, jako za sebe. Ale jakmile se podíváme kolem sebe, tak vidíme, že na tom jsou všichni stejně. A tím
se začneme zajímat o to utrpení jako takový, o tu nespokojenost, proč tady vůbec je a co my s tím můžeme dělat. A ty si potom řekla, že jsi rozhodla tomu porozumět. A to je ten soucit, to je ta cesta z toho utrpení ven. Popiš ještě prosím, Alenko, nějaké konkrétní kroky. Ty karmické svazky, teďka se bavíme, že se rozvazovala s maminkou, tak co se dělo přesně, konkrétně, co se dělala? Já bych ještě doplnila ještě k tomu slovo o utrpení, že přesně tak, že lidé mají představu, a to byla i moje představa, že utrpení se týká jako fyzické oblasti. To znamená, když jsem třeba četla, já nevím, v Biblii nebo někde jinde, jako že trpíme a utrpení a osvobození vede skrz utrpení, tak jsem jako tomu moc dobře nerozuměla, protože jsem si říkala, teď já jako vlastně jak trpím, já teď jako mám dvě ruce, dvě nohy, mám střechu nad hlavou, tak já vlastně netrpím. A díky těm karmickým dopisům, nebo díky těm karmickým těm dopisům na rozvázání karmických svazků, jsem si uvědomila, a to bylo jako opravdu jako veliké pro mě, že to utrpení není, že mě tady někdo bude řezat do nohy, ale že se jedná o mentální nebo psychické vězení. A že to je to, čím je nazýváno to utrpení. A když jsem to takhle jako pochopila, tak jsem to pak jsem to teda mohla přijmout, přijala a mohla jsem teda jako přiznat, že trpím. Do té doby jsem si to vlastně, to utrpení, jako, tak jako ne to, ne, nebrala jako k sobě, jako k srdci, jako že a ne, a tak jako jo, chci jako to takhle jako vyčistit, ale jako to, pro mě bylo teda zásadní pochopit, že jde o utrpení mentální. Děkuju, Alenko, že jsi to takhle upřesnila, protože v tom bývá často nedorozumění. A já ještě, než budeme pokračovat, kdokoliv by cokoliv měl k tématu, a tak můžete zavolat rovnou do studia na telefonní číslo 603 370 842 a nebo nám můžete napsat na e-mail zajemnaucta.svcs@hotmail.com. Také nás můžete oslovit na webových stránkách srdce-darmy.cz. A tak, Alenko, moc děkuju, že jsi popsala tu nespokojenost, protože dokud my se neuznáme, že to takhle je, tak stále se vyhýbáme sami sobě. Vyhýbáme se tomu, kdo jsme a jak to máme. Tak můžeš tedy popsat dál. Ty jsi říkala, že jsi psala dopisy těm rodičům. Tak co z těch dopisech tam popsala? Co jsem v dopisech popsala? Já jsem tam jako sdělila vlastně to, čím jsem se jako cítila být ukřivděná. A popsala jsem tam samozřejmě teda jako ty pocity a jak jsem jako vnímala jako tu mamku a psala jsem to jako s porozuměním, že vím, že trpěla a že nemohla jinak z pozice
toho jejího mentálního utrpení. Děkuju. Takhle, když to říkáš, ty jsi to psala s nějakým průvodcem, nepsala jsi to sama, že jo? Můžeš to trochu ještě nastínit, aby si to posluchači mohli představit? Ano, já jsem dopis psala s průvodcem. Ten první dopis jsem psala s paní Bibianou a ten druhý dopis otci. Přitom mě doprovázel a velice hodně mi pomohl právě Lumír Láska, kdy on je teda ten, kdo navrhuje jako tvůrce této metody rozvázání karmických svazků s rodiči. Ano, a v čem ti to pomohlo, jako, že tam ten průvodce byl? To znamená, jenom víš, že kdyby ty jsi to psala sama, jaký by v tom byl rozdíl? Umíš si to takhle představit? No, ten rozdíl byl v tom napsat to s pochopením a s porozuměním. Kdybych ho psala sama za sebe, bez průvodce, tak bych se asi, já nevím, asi bych se více jako zlobila, ale tím, že vím, že vlastně ona, že jsme na tom, že ona byla na tom stejně jako já, že vlastně trpěla a nepřiznala si to, a tak vlastně tím utrpením jako pak bičovala jakoby ty do okolí. Ano, takže my vlastně, jak sami jsme zamotaní do těch vzorců s rodiči, protože kdyby ne, tak se s nimi nenarodíme, nejsme s nimi takhle blízko v kontaktu, tak nevidíme ty věci nestranně, nevidíme, že jsme si rovní. Například můžeme být i přesvědčováni, že oni jsou něco víc a my něco míň, anebo to může být naopak, my se můžeme povýšit a brát to, že nám ten rodič vždycky za každých okolností pomůže a tak jsme jako nad ním a bereme ho jako samozřejmost. Jakákoliv varianta vlastně postrádá ten soucit a tu rovnost, a ten průvodce těmi karmickými svazky, on má sám zažitou tuto zkušenost a sám rozvíjí a prohlubuje tohle porozumění, tedy soucit. A tak lépe vidí ty vzorce, lépe vidí tu rovnost a tu nerovnost. Proto ten dopis s tím průvodcem má vždycky čistší a hlubší dopad, než kdybychom si to psali sami, protože my to porozumění ještě v tu chvíli nemáme, ale tímhle my to můžeme nazřít a po odevzdání těch dopisů, což je další krok, u kterého bych se chtěla na chvilku zastavit, protože je spousta terapeutů regresních nebo rodinných konstelací, kdy oni dělají vlastně podobnou věc, ale není tam vlastně ten přesah toho, v čemž je právě ta metoda od Lumíra Lásky úžasná, že uděláme ten krok do té smrti, krok do toho strachu, teď myslím do smrti toho ega, protože jít do strachu a potom toto všechno, co jsme chtěli říct těm rodičům a dovolit si to projevit, to znamená dát ten dopis tomu rodiči, je ještě jako další nadstavba té realizace. Tak jak jsi to prožívala ty? Měla jsi strach ten dopis tomu rodiči dát, nebo jak to u tebe probíhalo? No, strach dát, vlastně já jsem, to bych mohla říct vlastně jako k doplnění té odpovědi, k otázce, co se mě ptala předtím, že to, v čem jako to bylo dobré mít toho průvodce, je vlastně, že on
mi pomohl jako s tím strachem, a to nejenom ten dopis předat, ale vůbec ho napsat a hlavně vůbec tam vyjádřit, vůbec se tam jako vyjádřit, jako říct, napsat, říct, prostě sdělit to, o čem jako se doma vůbec třeba nesmělo mluvit. Jo, jako říct vůbec, jako, že se mi něco nelíbí, nebo vůbec zmínit to slovo trpím, jo, to bylo úplně jako no go. A ten strach, tím, že jsem to napsala, tím, že jsem to předala, jo, měla jsem u toho veliký strach, no a tím, že jsem to předala, no, strach skončil, už tady není, no. Děkuju, že to sdílíš, protože je to vlastně pořád stejný princip o tom strachu. A i vlastně ten dnešní rozhovor, ze kterého si přiznala, že jsi měla strach, tak na tom vlastně vidíme, že on je tou směrovkou, kam máme jít, abychom zjistili to, že všechny zkušenosti jsou stejné. A tím my v sobě prohlubujeme pocit prázdnoty a to, že všechno pomíjí a že my jsme ta prázdnota. Ale bez toho, aniž bychom do těch zkušeností šli, tak to není možné, protože když se něčeho bojíme, tak to znamená, že je to pro nás důležité, a my v tom tu prázdnotu nevidíme. Takže tím, že my takto přesahujeme sami sebe, tak to děláme pro sebe, abychom viděli, že aha, tak zase nic. A my si jdeme jenom pro tohle nic, který je naší meditací, naším... To jsme prostě my, ale my to nevidíme, dokud tím neprojdeme. Chceš tomu, Alenko, něco zmínit? No, jak jsi říkala, že vlastně, jo, prázdnoty, přesně tak. Ne, ale já jsem se chtěla ještě něco s jiným říkat. Jo, ta důležitost. Jo, jak je to vlastně strašně důležité a pak má z toho člověk strach a vlastně i to pomine. A já jsem za to strašně ráda, že jsem to udělala. Že jsem si to dovolila a že mi je lehčej. No. A pro tuhle lehkost, ty jsi sama řekla na začátku, že z těch rozhovorů, co jsi slyšela tady ze studia Vzájemná úcta, že ti právě šla tahle lehkost, tohle uvolnění. A proto jsi to udělala také, protože jsi viděla, že ty můžeš udělat to samý. A to je to, že dokud my nedáme sami, co nám dává smysl, tak nemáme tu zkušenost toho dávání, že se tím sami obdarováváme a zároveň tím otvíráme tu možnost, aby mohli dávat ostatní. A bez toho, abychom přesáhli ten strach, to není možný. Takže já přeju všem, aby do toho šli. A je to taky důvod, proč já za sebe tohle dělám. A vím, že je to i důvod blahovolných přátel srdce darmy. A za to všem děkuju, protože to, co my uděláme pro sebe, tak to děláme i pro ostatní. Je to tato synergie. Takže běžte do toho a stejně to zanikne. Tak proč si to nedovolit?
Tak, Alenko, ještě k tomu chceš něco? Lucinko, já tě slyším velice špatně. Ano. Tady přeskakuje mikrofon. Mohla bys si zopakovat otázku? Já jsem se ptala, jestli k tomuhle tě něco napadlo doplnit, jinak bych šla už k další otázce. Půjdeme k další otázce. Ale jestli jsi moc neslyšela, tak právě nevím. Tak, my jsme po písnice zpět a měli jsme nějaké technické potíže, tak doufám, že teď už je to dobrý a kdyby ne, tak to bude zase zkušenost. A Alenko, my jsme skončili u těch karmických svazků, to znamená, že ty jsi hodně popisovala ten dopis, který jsi předávala mamince. Co se dělo potom? Můžeš popsat klidně, co se dělo u tebe, nebo jestli chceš i třeba reakci té maminky? U mě se dělo to, že já už jsem teda zmínila, že jsem se cítila lehčeji v tom, že jsem si jako dovolila jako mluvit sama za sebe. To bylo u mě jako velice jako důležité jako říct nebo napsat, co se mi jako nelíbí a s čím nesouhlasím a s čím jako souhlasit nechci. Jo? Mm-hmm. A že už tady jako tuhle tu hrát nechci a jako po tom dopise ono to bylo takhle, že po tom prvním dopise teda jako maminka vlastně hrála mrtvého brouka a jako nic, jako že nic, tak je, jako jedeme dál. A že nepřišla jako ani žádná odpověď, nic. A vlastně potom jsem o rok a půl později psala teda tomu tátovi s pomocí Lumíra. A tam jsem se zmiňovala v tom dopise tátovi i jako o mamce. A s tou prosbou, že ať to teda dá taky přečíst, že vlastně i tohle to by ona mohla jako vědět a nebo si přečíst a ta, to, on to teda takhle udělal, poslal jí to nebo dal jí to přečíst a dostala jsem odpovědi od obou rodičů. Já začnu tou kratší. Od táty jsem dostala odpověď jednou větou. A jako ta jeho odpověď byla jako pozitivní. On prostě jeho odpověď byla, že mě má rád. Ono mě to jako potěšilo a bylo to jako lehčí, byla jsem lehčí. Jo. No a co se týče potom té odpovědi té mámky, tak ta odpověď byla velice, nevím, jak to mám popsat, jako brutální. Brutální, protože ona ten dopis, nebo ty dopisy, nebo ne ten dopis, jako to sdělení v tom dopise, považovala a považuje jako za výčitky. A tudíž nechce jako brání se tomu porozumění a vůbec jako vystoupení z role obětí a za to vlastně přišly z její strany jenom urážky. Mm-hmm. Děkuju a když to teďka zaměříš teda na sebe, protože já chci k tomu jenom říct, že pokud se dovolíte se takto projevit upřímně, a to hlavně tedy k těm rodičům, kteří pro vás od malička byli důležití, jste najednou upřímní.
Protože, co si budem povídat, ta upřímnost v těch rodinách je často velmi malá. To znamená, nejvíce tam lidé na sebe hrají různé role, aby si neublížili, aby nebyl nějaký konflikt, aby tam spolu jako nějak vlastně vydrželi. Takže ty křivdy tam dosahují jako, no, je tam nejvyšší úroveň té křivdy a té zloby, protože je právě nevyřčená. Ano. A tak chci jenom říct, že když se dovolíte tohle udělat, tak vy najednou vidíte, jak to skutečně je, jestli vás ti rodiče mají opravdu rádi a jestli vy je máte skutečně rádi. Nebo jestli to byla jenom za jako tu podmínku toho, když se budeš chovat takto, tak tě budu mít rád. A to je bolestivý. Velice. Jako to uvědomění, že to, na co jsme si hráli, tak to už hrát jako nemusíte. To je to uvolňující, ale zároveň je zatím jako ta bolest toho, že no, my jsme to fakt hráli. Je tam vlastně to přiznání toho, což já jako jsem tam velice vnímala, že to je ta bolest toho celého světa. Ta neupřímnost a tý hry na to, že se rádi máme, i když jsme na sebe zlí, neuctiví, podrážíme si navzájem nohy. Ano, přesně tak. Takže není to o tom, že vy chcete měnit toho rodiče, ale je to o tom, že vy se rozhodnete pro tu pravdu a srdcem jí chcete víc než tu hru na tu neupřímnost. A to, jak ten rodič bude reagovat, to už je na něm, ale vy to děláte pro sebe. Takže i když třeba u tebe tatínek nějakým způsobem to přijal a maminka to nepřijala, tak tam jde stejně stále jenom jako o tebe, že? Ano, protože tím, a teď teda jako navážu na ten název našeho rozhovoru, jsem se osvobodila ve spousta věcech, jako říct tu pravdu, nebo napsat tu pravdu, je opravdu svobodou. Co pro tebe tedy znamená svoboda v tomhle kontextu? Svoboda, no, že už právě nemusím hrát ty hry, že už si nemusím jako přetvařovat, vymýšlet a zakazovat si a tohle dělat a tohle nedělat a jako spiklonecky jet v nějakých věcech a přemýšlet, jak to líp vyřešit nebo jak se někomu pomstit a jak toho druhého naštvat a jak se s někým pořád jako nebaví, pořád jako v té, jako být jako v té válce, jako pořád s tím okolím, jo, kdy tím, že jsem tam všechno řekla, co napsala, co mi leželo na srdci, tak já jsem se od toho osvobodila, protože já už tohle z toho tím pádem dělat nemusím. A to znamená, nejenom dělat, ale já už ani na to myslet nemusím. Jako už to nemusím vymýšlet, jak teda dál a abych byla v očích lepší nebo ještě hodnější, anebo abych dělala abych jako nestratila jako tu lásku té mamky nebo toho otce, protože tady právě v té nevědomosti toho, že můžeme něco ztratit, jako třeba lásku rodičů, jo, tak v této nevědomosti pak jako pácháme opravdu jako hrůzivé věci, jo. No a tím, že to víš, že to je prostě jako hra, tak se tím jako to osvobodíš. Já teď nevím, jestli jsem to řekla. Ano, děkuju. Slyšíte mě dobře? Já tam slyším ozvenu.
zřetelně. Já tě slyším dobře, Luci. Ano, řekla, že vlastně nehraješ tu hru na to, já to jenom doplním, na to přijetí, aby tě měli ti rodiče rádi, protože my víme, že je to nedůstojný. Všichni to víme. Ale my to děláme kvůli tomu, aby nám někdo dal to uznání, že jsme v pořádku. Protože sami si ho nedáme. Ano. A potom žijeme ve lži, že? A rodiče by si měli uvědomit, že každý rodič opakuje chyby svých rodičů, i když se mu to nelíbilo v tom dětství, když byl dítě. A to by si všichni měli promítnout, co dělali rodiče a co dobře a co dělali špatně, a neměli by to přenést dál. Jenomže bohužel nepřijetím rodičů tu chybu musím opakovat a přenáším ten model toho chování vůči svým potomkům dále a dále, a to je nekonečný proces. Vlastně a pravda osobozuje, jestliže Alenka napsala rodičům dopis, kde jim z lásky, a podotýkám, že to je z lásky, protože chce srovnat vztahy, napíše, co si o tom myslí, a není tam žádná vulgarita, je to jenom láska, tak ten rodič se zhrozí a myslí si, že to dítě ztratil. Naopak, když přizná tu svoji chybu a uvědomí si, že opakoval chyby svých rodičů, tak vlastně vyléčí úplně všechno. Jo? A ta lež těch vztahů je obrovská, protože my jdeme do toho, že když uděláš to nebo ono, budu tě mít rád. A to se potom opakuje i v partnerství, protože my si vybereme partnera a myslíme si, že ten partner nás udělá šťastným. A taky mu říkáš, když bude to nebo ono, tak tě budu mít rád. Jaké podmínky? Láska nemá žádné podmínky. Láska přece dává. Láska nepotřebuje manipulovat. Láska nepotřebuje dokazovat lásku. Jo? A to je vlastně začarovaný kruh a v těch rodinách je to kolem sebe vidět a čím dál víc, protože celá společnost je zaměřená na rozbíjení rodin a tohle vlastně podporuje. Jo? Takže když to bude slyšet maminka Alenky, tak maminka by měla Alence poděkovat a měla by si s ní normálně sednout a probrat svou situaci a stejně skončí s pláčem, protože si uvědomí, že udělala chyby. Ale jestliže to udělá Alenka vůči rodičům a bude mít děti, tak nebude opakovat chyby svých rodičů, prarodičů, prarodičů, protože to v tom, když tom žiju, tak to nejde překonat normálně. Jo, ale už bude žít úplně jináč a nebude opakovat život rodičů, bude žít svůj život, svůj vlastní. A nikdo nemá právo mi říkat, jak já mám žít. Jo, v tomto směru, protože já jsem svébytná bytost, já jsem bytost, která ví a zná svoji hodnotu. Já ji neberu nikomu jinému, ale taky nechci, aby mi i bral někdo mě. A jedno, jestli to je rodič nebo te, protože dítě je dospělé a rodič ho musí mentálně propustit, protože jinak je to pořád závislé dítě. Je to těžké, protože opravdu ty naše modely chování převzíté jsou téměř nepřekonatelné. To překonají jenom lidi, kteří skutečně si uvědomí, že tady nepřišli proto, aby tady montovali nějaké věci a aby tady něco někde vyráběli. Aby tvořili kolem sebe harmonii, lásku a aby tvořili kolem sebe krásu. Jo? A od toho tady jsme, ne, aby jsme se manipulovali a říkali jeden druhému, co má nebo nemá dělat. Nikdo nechodí v mých botách. Jenom já. Tak jak může mi někdo říkat, co mám nebo nemám dělat a jak může někdo vidět, co je pro mě dobré? Jo? Já jsem to možná trošku protahl, ale omlouvám se, ale ne, děkuju, je to tak. Děkuju, Pepo.
Já si tady mám sešit a kreslím si u toho srdíčka. Takže moc děkuji, je to tak. A i kdyby ten člověk neměl dítě, tak jak jsi zmínil krásně a pravdivě, on si to stejně nese do jakýchkoliv vztahů, ať ty vztahy jsou přátelské nebo partnerské, nebo je to člověk, který ho vy potkáte na ulici, tak pokud vy si do něj manifestujete tu ukřivděnost od těch rodičů, kterou nemáte vlastně uznanou a tím ji právě vyznáváte, tak stále šíříte tu křivdu, to znamená tu nenávist v srdci. Takže, no a v tom jste právě nespokojení. Takže to jde v ruku v ruce a ten první krok je právě si tu nespokojenost uznat a přijdou k vám i ty informace, co s tím. Takže nemusíte být z toho jako v depresi nebo smutní, protože ty odpovědi už tady jsou a je tady spousta bytostí, který se rozhodli to utrpení si uznat a tím pádem vidět tu pravdu. Takže i když jsme sami, tak nejsme. Co je nejhorší? Nejhorší je lhát sám sobě a říkat si, že to všechno je v pořádku, i když to není. To je prostě hrozné. Proč bych měl sám sobě lhát a něco si namlouvat? Pojďme a srovnejme tu společnost celou, ale musíme začít u sebe. Nemůžeme začínat, že já budu srovnávat Alenku, jo, ale já musím srovnat sám sebe a teprve potom tím svým příkladem se může sama sebe srovnat Alenka. A to samé je i s tou maminkou. Že? Tatínek to vyřešil dobře, protože tatínek řekl, mám tě rád, teď to je nádhera. Ale i maminka, když toto uslyší a věřme tomu, že to uslyší, tak se může zastavit a najít ten model, který převzala nechtě, opravdu nechtě, jo, protože to těžko prostě ten vžít nějaké modelu a já ho přivemu za svůj, že? To nejde, to musí udělat, to dělá jenom vyspělá bytost, která to pochopí a nepřenese to dál. A i tak pro tu vyspělou bytost je to dost těžké. Ano, a já chci k tomu ještě přidat ten pohled, že dělat to sám pro sebe je to, co si můžete nejvíc dát a to přijetí toho, jak to je i o tom neočekávat, že to přijme někdo druhej. To znamená, vy tím otvíráte možnost sami v sobě, že už si lhát nechcete, tím automaticky otvíráte tu možnost pro ostatní. A když se sdílíte, což je právě to dávání sám sebe, tak tím tu možnost otvíráte. A nic jiného vlastně tady ani nejde dělat, protože všechno pomine a pomine i tohleto, že chcete sdílet sami sebe, ale z té prázdnoty vám to dá jediný smysl, protože vám pomohlo tohleto poznání právě netrpět už mentálně těmi konflikty, který chcete. Takže když si tohleto uvědomíte, tak, a to je to méně je více, tak můžete s lehkostí se uvolnit a chodit do těch strachů a tím zase vidět tu stejnost, že je to všechno stejný, je to stejný jako i v té prázdnotě, všechno, co vzniká, tak zaniká a vy jste jenom tím mnichem, který na to poukazuje. No takže to... ten, kdo se... Promiň. Ještě. Ten, kdo se na to zlobí, že vy se přirozeně projevujete, tak jak jste, tak se zlobí, protože on se tak neprojevuje, jak by chtěl. Jo? A to je přirozená reakce a je to dobře, protože i když vy vidíte tu nenávist těch ostatních,
na vaše pravdivé, na vaše pravdivé vyzařování, třeba dejme tomu, tak bych to nazvala, tak víte, že to je toho člověka, že to nemá s váma nic společného a nemusíte kvůli tomu se stydět a neprojevovat se tak dál. Takže můžu, jo. Tady je na tom nejkrásnější to, když to Alenka udělala, a to je jedno, jestli to je Alenka nebo Franta nebo něco, vlastně, takže ona změnila sama sebe, začne sebe měnit a začne se měnit celé její okolí a začne se měnit i ta maminka. Bude to trvat třeba o nějakou chvíli déle, nějakou dobu, ale zákonitě se musí změnit, protože Alenka se svým způsobem osvobodila a ta její svoboda a její postoj vyzařuje z ní a na to musí reagovat celek. A toto je ta krása, která od z tohoto plyne. A já Alence můžu jenom prostě poděkovat, že ten krok udělá, protože ten krok opravdu není jednoduchý. No, já děkuju. Taky děkuju, Pepo, jsi to pěkně doplnil. Já děkuju taky Alence a taky děkuju tobě, Pepo, protože ty víš, za co děkuješ a to je krásný. A já bych navrhl, protože to téma je velice těžké. Jo, já bych navrhl písničku a i ta písnička je ruská, od které je Čerenova. Tak. Můžem? Jo. Alenko i Pepo, moc vám děkuju. A my jsme se teď bavili o těch vzorcích, kterýma si ubližujeme. A někdo by se tě, Alenko, mohl zeptat, no ale když nebudeš hrát tyhle hry a nebudeš v tom konfliktu a v té nenávisti, tak co tady teda děláš? Co jako, jak se realizuješ nebo nic neděláš? No to, co nedělám, je, že přestávám vytvářet ty konflikty. A co teda dělám? No, to, co mám ráda, co se mi líbí, to dělám to, co dává smysl mně, a ne to, co dává lo nebo dává smysl ostatním. Děkuju. A co to je? Můžeš se podělit? Tak například to, že třeba tady mluvím a sděluji poměrně citlivé nebo křehké věci, je to, co mi dává smysl. Jak jsem říkala na začátku, to, co jako mě pomáhá, pomohlo, tak já to teď chci prostě říkat nebo pomoct těm ostatním. Jo? Abych jim mohla ukázat, že se můžou taky osvobodit, že taky nemusí trpět, že nemusí být v válečném rozpoložení, v válečném stavu a vytvářet dramata. Jo? Protože vlastně, když chceš v tom dualismu a šlapeš v tom programu toho ano a ten ne, jo, tak se tím vlastně strašně jako trýzníš, jako bičuješ a tohle už teda jako mi nedává smysl. Ano, děkuju. Je to vlastně pořád to dělení toho světa na dobro a zlo. Co jo a co ne. No. Což když se na to všichni jako zaměříme skutečně, tak to má každý úplně jinak. No. To znamená, že zákonitě k tomu konfliktu dochází. A samozřejmě, že všechno, co my tady prožíváme, je sen, takže je to i sen o tom konfliktu nebo sen o nekonfliktu.
ale my to v tom těle vnímáme, jestli je to příjemný nebo nepříjemný. A proto jsme v tom tak jako zangažovaní, proto si myslíme, že je to jako všechno, co tady lze. Ale když se dostaneme za tu dualitu, za ten přesah toho, že ať se tady děje cokoliv, tak to má zákonitě svůj začátek i konec. To znamená, že to, co vzniká i zaniká, je tu jen na chvíli. A co teda je to věčný? Že když bychom se zaměřili na to, co nezaniká a ani teda nevzniká, tak můžeme vidět, že ta prázdnota je to, co nás objímá. Že se nemusíme bát té smrti, protože to je ta norma. Ve skutečnosti tak to je. Nejde to jako odestát. A tomu, když se pokloníme tomuhle zákonu, tak začneme vidět ty kvality právě v té obyčejnosti, v té křehkosti, zranitelnosti. Alenko, máš tomu ještě něco? Nebo Pepo? Děkuji, Lucinko, jsi to pěkně doplnila. Ne, nemám k tomu teď nic. Já taky ne. Děkuju. Tak. Dobře. Takže ty vlastně děláš to, že mluvíš o tom, co tobě dává smysl, tedy to, co tobě pomohlo. Ano. Třeba nyní tou formou tohoto rozhovoru. Ano. A jakým způsobem ještě to děláš? Protože já o tobě vím, že jsi grafička. Říkám to dobře? Říkáš, no. Jakým způsobem já třeba se podílím i na překladu takového malého návodu k sobě, kdy autorem je Lumír Láska. A jako dělám to proto, abych tím překladem vlastně to jeho učení, tedy tu pravdu, tedy to, že tady všechno prostě jednoho dne stejně skončí a tudíž jako nemá smysl se tady jako trápit, tak tím překladem to třeba můžu, si to může přečíst více lidí, můžu vlastně tu informaci předat dál. Co dál, jako, ty jsi zmínila grafička, jo, grafička, umělecká grafička, já vytvářím, já teď kreuju obrázky, jako buď na počítači, nebo v ruce, to mě třeba, jo, ani nevím, co mám k tomu říct, jako prostě mě to jednoduše jako baví, dělá mi to radost. Jo. Děkuju, já ještě zmíním, ty jsi mluvila přesně, kdo by měl zájem, tak můžete volně k dispozici na YouTube slédnout, jmenuje se to Srdce darmy, návod k sobě. To je to, co Alenka teďka překládá do němčiny, teda? Ano, do němčiny. Do němčiny a brzy to, teda počítám, v průběhu několika týdnů vyjde i v Německu a tudíž to pak můžu vlastně předat a rozdat tu informaci dál a tak vlastně těm lidem jako sdělit a povykládat jim o mé zkušenosti a o tom,
jak prostě ukončit tady ten válečný stav, ve kterém se nacházejí kvůli tomu psychickému trýznění, které si vlastně páchají sami na sobě. Ano, takže teďka je přesně tahleta, tohleto, co ty překládáš, Srdce darmy, aneb Návod k sobě, možnost si poslechnout na YouTube v češtině. Je to tam nyní už i v angličtině, takže koho to zaujme a bude to chtít poslat dál, tak můžete normálně, dneska je to tak jednoduché, jenom kliknout a poslat někomu odkaz. A Srdce darmy, Návod k sobě, to byl takový úvod k Maitreya Buddha Sutře, což je podle autora Lumíra lásky poslední sutra tohoto věku. O tom, o čem se tady bavíme, o tom přesahu té duality a k tomu, o tom, že díky tomu přesahu my můžeme ukončit tu vnitřní válku v sobě a tak i tu vnější. O tom, a jak to realizovat v tom každodenním životě, je tato kniha. Takže jmenuje se Maitreya Buddha Sutra, aneb prázdnota, Matka dědiců nesmrtelnosti. Najdete ji na homeharmony.cz v e-shopu anebo v e-shopu Kamenný vesmír. Nebo je možnost se obrátit na Přátelé srdce darmy. Takže já jsem moc vděčná za to, že tady máme tyto klenoty a že je tady spousta bytostí, které vidí smysl v tom, že konflikt a nenávist už je prostě přežitek, že už je dobrý udělat ten evoluční krok k tomu přijetí a můžeme milovat namísto nenávidět. Já se jenom zeptám na okraj. Bude Vesak, svátek Budhy? Myslím, že u nás bude 1.5. Děláte taky něco v Srdci darmy takového? Děkuju, Pepo, za otázku. Já to řeknu tak, jak to vnímám, protože mě k tomu napadá spousta věcí. A to, že Srdce darmy, i když máme vlastně tři klenoty, že se klaníme Budhovi, darmě a sanze, tak my nemáme žádnou jako tu tradici, že bychom vyznávali vlastně buddhismus, jo, ten ismus, který třeba spousta tradicí a směrů má, protože a zároveň ta karma toho je, že já jsem měla potkat Budhu, který Budhovo učení, což je právě toto, o čem se bavíme, ta obyčejnost a ta prázdnota a ta realizace té pomíjivosti, je vším a ta darma je to, co tady všude je. To znamená věci tak, jak jsou. A sangha je pro mě společenství přátel, kteří se podporují v tomto a jsou upřímní a dává jim to smysl. Takže já ve svém srdci to mám takto, nikdy jsem nebyla buddhistka a vlastně ani nevím, kdy jsou buddhistické svátky. Ale zároveň jsem ráda za to, že ty nauky tady jsou, protože oni nesou to připomenutí toho poznání. Ale také mám i tu zkušenost, že spousta buddhistů raději vyznává právě tu tradici a to, co jako jenom proto, že to takto je a že se to takto jako nese a že si to takto přečetli, že se to takto učili, ale často tam není ta zkušenost tak hluboká. A je to hodně jenom vyčtený a pak je to takový jako fanatismus a
ty lidi jsou hodně v nenávisti, takže nevím, jestli jsem ti odpověděla, ale tohle mě teď k tomu napadlo. No já nevím, jak je to prostě na druhých koncích republiky, tady se Vesak slaví víc jak 20 let, není tu žádný fanatismus, nakonec vidíš, že já jsem zapojený do slovanského hnutí a přesto budu klidně uznávat Buddhu a všechny učení, duchovní učení. A nevidím v tom rozdíl, protože všechno vede k jednomu cíli a nebudu se myslet, že něco je lepší nadřazené druhému. Jo, my to máme tak, Alenka nás zase píše, že nás neslyší. Takže to je smůla. No. Tak zkusíme dát písničku a navážeme. Nějak ano, to zodpojíme, připojíme. Máme dneska technické problémy. Tak, my jsme si povídali před chvilkou o těch tradicích, tak jestli Pepo ještě chceš tomu něco dopovídat? Nechci, já jsem jenom chtěl říct, že největší chyba je vlastně mezi lidem, když si myslí, že jejich cesta je jedinečná a že by uměli jít všichni stejně, že to je velká chyba, protože každá cesta je jedinečná, každá cesta vede k cíli a každá cesta je pro toho jedince, který ji vyznává. Ale všechny ostatní jsou si rovnocenné, protože tady je právě, lidi by si měli uvědomit všade, kde co je to rozděl a panuj a to zavrhnout. Protože můžeme se mít jenom rádi a nemusíme jeden druhého kritizovat a je to úplně jedno, jakou cestu jdu, hlavně, že jdu a nebudeme si přece dělat zlé. No, přesně, že tohle to mě taky vždycky jako velice jako udivovalo, že jsem nerozuměla tomu, proč jako tahle ta vzájemná šikana. Jo? Všude, v rodině, ve škole, v práci, jo? A díky vlastně tomu vědění, co mám teď, vím, že už se na tom účastnit nemusím. Já se snažím vlastně ve všem hledat to rozděl a panuj, protože tímto nás ten systém dostal do té nepřátelské pozice jeden proti druhému. A je to opravdu ve všech věcech, ale vstupujeme do jiné doby a tato doba, která byla, i když teď se tváří, že je velice silná, už stejně není. A my opravdu vstupujeme do té tolerance, do toho uznávání, do tvořivosti, do lásky vůči sobě navzájem a celý život bych to chtěl žít a snažím se to žít, jo, být tolerantní vůči všemu. Ano, je třeba tady jsou náboženství, které jsou vyloženě nepřátelské, ale ty jsou řízené, jsou ty náboženství tři, ale ty jsou řízené z jednoho centra. Ale já se nedívám na ty, kteří ty náboženství vyznávají, že oni jsou ti nepřátelé. Oni jsou obětí toho systému, a stejně jednou přijdou na to, že jsou obětí a opustí to. Jo, to hledejme k sobě cestu, hledejme k sobě porozumění a jenom tak můžeme změnit tuto planetu opravdu ten ráj, jo, ten zlatý věk. A navíc to tady dokazujeme, protože já opravdu vyznávám svůj původ, slovanský původ a vidíte, že tady prostě dělám něco takového s tím s srdcem darmy a jsem rád, že ho mám tady na studiu. Ano, to je právě ta vzájemná úcta, že mě k tomu napadá, jak jsi říkal, že tam, kde je, rozděluj a panuj. To, když si uvědomíme každý v srdci, že pokud vidíme, že kdokoliv chce kohokoliv jako oddělovat nebo sám od sebe se nějakým způsobem oddělovat, tak my tomu nemusíme dávat tu pozornost toho, že to chceme.
A namísto toho si můžeme vybrat to, co spojuje. To znamená i to, jaké autority chceme kolem sebe mít, vůbec autoritu, teďka myslím toho, komu budeme naslouchat, tak si vlastním zkoumáním a vlastní zkušeností můžeme sami ověřit, jestli je to ten, kdo chce spojovat, nebo ten, kdo chce rozdělovat. A to je to jediný, ta rozlišovací schopnost, kterou my se můžeme dát vést a to nám všem přeju, protože my jsme ucelení, každej, v každém okamžiku jsme dokonalí. Ale pokud dáváme váhu tomu, že tomu tak není a volíme si to i v tom vnějším světě, tak pak tady je ten konflikt a pak je tady ta válka. Alenko, máš tomu něco? Ne. Tak já se ještě zeptám. Ty jsi po rozvázání těch karmických svazků říkala si, že se ti velmi ulevilo, že už tohle nemusíš hrát. A co jsi dělala potom? Máš třeba nějaké poznání nebo uvědomění, které by si chtěla sdílet? Třeba co tobě pomáhá ke klidu, nebo co tobě pomáhá k tomu, aby si lépe viděla tu situaci, protože s těmi situacemi se stejně stále setkáváme. A i když rozvážeme ty karmické svazky, tak pořád každodenní život jako nabízí všechny ty pohledy pořád jako dokola. A je na nás, jak na to reagujeme. Tak, takhle se jenom ptám, abych ujala otázku. Co mi pomáhá v těch každodenních situacích je, když si uvědomím, že všechno je stejné, tudíž, že je všechno stejně tak důležité jako nedůležité, to znamená, pomůže mi to, když si uvědomím, že to nemusím brát tak vážně. Jo, že to není důležitější než něco jiného. Jako opustím, nebo snažím se opouštět od té důležitosti. Mm-hmm. Děkuju. Máš nějaký jako nástroj, jak se sebou třeba promlouváš, nebo ti stačí vlastně tohleto rozhodnutí to vidět, nebo jak to vůbec zaregistruješ, že je to důležitý? Cokoliv z toho tě teďka napadne. Jak to zaregistruji, že je to důležité? No, že se tím vlastně zabývám v hlavě a věnuji tomu pozornost. A tam, kde věnuju pozornost, tak tam je vlastně ta důležitost toho. Takže jak k otázce, jak se sebou rozmlouvám, normálně se sama sebe ptám, jako jestli to opravdu chci, jestli mi to stojí za to se tím zabývat, jestli se chci nacházet v takové situaci, jo? Jestli je to opravdu tak důležité být v této situaci nebo vidět tu situaci takhle. No a když se sebe tak jako dotazuji nebo sebe dotazuji, tak není to jako, že přicházejí odpovědi ve smyslu, teď někdo na mě mluví, ale ve většině případů to je tak, že jako já se sebe zeptám a odpovím si sama. A jestliže po té odpovědi se cítím, jak to ani není jako cítění, prostě když se cítím jakoby dobře, jo, při pohledu na tuhletu situaci a reakci, tak vlastně vím, co mám dělat. Nebo já nevím, jak... Teď jsem se v tom docela zamotala. Já tam vnímám, protože to dobře může být zavádějící, co toto dobře vlastně je, protože...
Pro mě v tomhle ohledu to dobře je, že tam je právě to prázdno. Že ta mysl už na to nemá jako co říct ve smyslu toho vymýšlení, jak se tím zase dál zabývat. Ale že ty dáš vlastně tu odpověď, která je pro tebe tím vysvobozením a pak podle toho víš, jak konat. Rozumím tomu tak, že já no to tak s sebou mám, já popisuju svůj jako... Já jsem myslela tím dobře jako ta upřímnost k sobě. Tak jsem to myslela. Jako opravdu se sebe upřímně zeptat, ani nejde o to se upřímně zeptat, jako spíš upřímně odpovědět. Zdá mi to stojí za to, tuhle tu situaci jako brát jako důležitou. Důležitou v tom, jako ve smyslu důležitější než všechny ostatní. Mohla bys dát, prosím, příklad nějaké situace a toho sebedotazování, protože spousta lidí si to třeba nedokáže představit, jak to probíhá. A mohla by to být možnost jejich svobody. Totiž teď mě zrovna nic nenapadá. Nějaký příklad. Třeba před tímto rozhovorem, jak jsi to řešila, jestli ti chodily nějaké myšlenky. No, tak jak jsem to řešila, jo, tak zase jsem se teda vrátila k tomu, co jako vím, to znamená, proč být nervózní z rozhovoru, když je všechno stejné. A pak se teda jako ptám, jako chceš se tím opravdu jako zžírat, jako tou nervozitou se zžírat, jo? A takhle jako vlastně se jako tím uklidním. Jakože si řeknu, ne, když je to stejný, jako jít pověsit prádlo, tak to mi teda pak přinese teda to uklidnění. A jakoby nadhled, jako nadhled ve smyslu, že se do toho jako úplně neponořím. Jakože třeba z nervozity by pak mohl vyvstat jako šílený strach a ze šíleného strachu pak jako panický atak a já nevím, pak třeba koktání a třepání hlasu a já když si třeba uvědomím tu nervozitu, tak v té chvíli jako začnu jakoby se sebou pracovat ve smyslu atak a stop. A tak proč nervozita a chceš jí mít, tu nervozitu? Opravdu se tím chceš zabývat? Chceš se v tom jako máchat, jo? A tím se jako odlehčím, nebo jako postavím nad tu věc. Děkuju, jak jsi to popsala, protože tam je právě takových pár jako předpokladů k tomu, aby člověk šel sám k sobě. A to je první věc, zastavit se sebou. To znamená, aby vůbec zaregistroval právě to, co se děje, třeba ta nervozita. A pak ta komunikace se sebou, jestli mě to dává smysl teď v tomto okamžiku se takhle tady trápit a nebo si vybrat tu možnost, že to vlastně opustím, že i když fyzicky se nějak cítím, tak já stejně nemůžu udělat chybu, já nemůžu být ani lepší, než jsem teď. A my jsme se spolu včera spojili a povídali jsme si o tom, a smáli jsme se obě tomu, když jsem říkala, že to je jako když jdem na záchod, tak tady vedeme rozhovor. A to je právě ta stejnost. A čím víckrát do toho člověk jde, tak tím tam zase vidí tu stejnost, že to je opravdu stejné. Ano. A tím on nepotřebuje vyvyšovat něco nad něco a díky tomuto pohledu on má jako sobě tu vyrovnanost. Proto lépe vidí ty extrémy okolo sebe a dokáže je i pojmenovat, protože on už sám nemá tu touhu, ten konflikt, tu válku, ty extrémy vytvářet. Ano. Tak jo.
Tak Alenko, je něco, co bys chtěla lidem sama za sebe teďka říct? Pro mě? Ano. Chtěla bych teda všem říct, kteří teda o to mají zájem, aby, teď to bude znít možná trochu paradoxně, ale aby se teda o to své utrpení zabývali. Oni si myslí, spousta si myslí, už jsme to zmínili na začátku, že utrpení je teda jako utrpení, když teda seš třeba na ulici, ale nebo jinak, aby prostě o tom utrpení začali hovořit otevřeně. Ono se o tom utrpení hovoří, jo, a ono je vlastně skryto pod moderní slovo, které je jako poměrně trendy, a to je slovo stres. Jo, všichni vlastně hovoří o stresu a vykládají si o stresu, ale jako nezabývají se jim opravdu. Já teď nevím, teď jsem se trošku ztratila, jak to přesně říct. Zabývejte se tím stresem, protože když se jim budete zabývat, tak se pak budete zabývat jak z něho ven. Děkuju, děkuju. Ano, krásně, krásně jsi to ukázala, vlastně to, co v dnešní době se děje. A ten stres, to je dnešní forma té nespokojenosti, toho utrpení. A dokud to bereme jako normu, že to je v pořádku, být ve stresu a tak jako stresovat vlastně i ostatní, protože ta bytost, která je ve stresu, nemůže ani jinak. Není to prostě možný, jak k sobě, tak k ostatním. Takže zastavme se sami ze sebou a podívejme se, jestli nám to za to stojí, když už tady teďka takhle jsme. Ano. Jestli nám stojí za to být v tom stresu a v tom napětí. A čím hlouběji vy do toho půjdete, tak a já vám to slibuji, protože není to ani jako možný, všechno se děje ve vašem zájmu, takže když vy ten zájem o sebe projevíte, tak se vám budou odkrývat další slupky toho poznání, kdy vy uvidíte, proč jsem ve stresu, důvody, příčiny, následky, které se tím vytváříte. A o tom je Buddhovo učení. To je to, proč mě dává smysl, protože my skutečným zájmem o sebe a o svoje utrpení, tady třeba o ten stres, se zajímáme i o ostatní, protože každý jinak, jak je v tom svém stresu a v tom běhu těch každodenních událostí a toho, za čím se honí, co chce tady vybudovat a tak dále, pro jaké uznání kohokoliv to dělá, takže opět uznání od těch rodičů, tak dokud se nezastaví, tak vlastně nevidí, že on ani nemůže se zajímat o ostatní, nemůže ani navazovat ty hlubší vztahy na té vzájemnosti a na tom zájmu o sebe, protože je pořád jako na povrchu, protože se vyhýbá sám sobě. Takže pro mě tím rozlišením toho, komu budu naslouchat a komu vůbec budu dávat svoji pozornost, je to, že ten člověk se zajímá o mě v tu chvíli, když se mnou je, nebo já se zajímám o něj. A já vidím, že to je taková nepatrná věc, ale to vás těší, to vás jako hřeje na tom srdci. A my můžeme buď tvořit toto, anebo půjdeme každý za svým snem, který stejně pomine, takže nejde jako někam ani dojít. A tím pádem ani nemůžeme mít ty hluboké vztahy, nemůžeme tu lásku, kterou všichni vlastně chceme. Proto se zatím honíme, nemůžeme ji realizovat. Ano, přesně. A
Tohleto je pro mě i důvod, proč jsem v Sance srdce darmy, protože já jsem viděla, že tam je toto nabízeno a je to až tak obyčejný, že z dnešního pohledu mně to přijde jako ta norma, ale když se pak rozlídnu kolem sebe, tak říkám si, že to je takový štěstí, co jsem si já sama dovolila a že ty lidi kolem mě toho si dovolili taky. Takovouhle hloubku vztahu. Alenko, ty nějakou dobu taky znáš srdce darmy, my se známe chviličku. Můžeš popsat, co tobě to dává, nebo jak ty to vnímáš, tyhle ty vztahy? A jaký rozdíl třeba vidíš s těmi vztahy, které jsi měla předtím? No, ty vztahy, které jsem měla předtím, byly založeny na těch podmínkách a na tom, jak to říct, jako válčení. To znamená, ten rozdíl je, že zaprvé tedy jako nejprve bych chtěla poděkovat, že můžu být součástí sanghy. A ten rozdíl je teda v tom, že hledáme společnou řeč, ne hledáme společnou, že ona tam je, ale že pracujeme společně na společném cíli a to bez právě toho válečného nastavení. To se mi líbí velice. Teďka to prosím tě, promiň, teď to vypadlo. Já jsem tě neslyšela, můžeš to prosím zopakovat? Co se ti líbí velice? Že ta spolupráce sanghy je taková, že teda všichni pracují společně na jednom společném cíli a to bez toho válečného rozpoložení nebo nastavení. Ano, a zároveň ten přesah té duality je v tom, že i když pracujeme, jak ty říkáš, na společném cíli, to znamená to poznání šířit dál. Ano. Tak ani na tom vlastně nezávisím. Teďka mluvím za sebe, protože jinak bych byla otrokem toho, že se mi to daří nebo nedaří. A to je to, kdy já se nedávno natáčela právě takové krátké videjko o tvoření a my tady můžeme vytvořit i v zájmu všech cokoliv a můžeme tvořit a mít z toho radost. Ale zároveň i to tvoření zanikne. A když my tam máme právě stále tuto prázdnotu a to, že i to tvoření pomine, tak jsme svobodní i od toho snu, jestli to dopadne nebo jestli se nám to daří nebo nedaří. A to je pro mě jako nejvyšší vrchol té svobody, protože já to nemůžu udělat špatně ani dobře. Jo? A já už teď nyní si můžu tu prázdnotu dovolit bez ohledu na to, jestli to tvoření je podle mých představ nebo není. No, mě napadá, jo, přesně, mě napadá, teďko mi k tomu napadlo slovo kritika, kdy bych teda ještě doplnila tu odpověď na tu předchozí otázku, v čem je rozdíl mezi ve vztazích s okolím a ve vztazích v sanze, je právě, že jako se ti lidé jako vzájemně jako nekritizují, jako ve smyslu a to je špatně a ten cíl musíme udělat takhle a ty to musíme takhle. Jo, že to jde jako z lehkostí, prostě z lehkostí. No, já nevím, jaké slova přesně pro to použít. Děkuju. A něco se třeba může jevit jako kritika, ale my sami jsme ti, jestli rozhodneme, že je to kritika. Jo? Právě, protože... to jsem chtěla vlastně říct. No, můžeš. No, ty jsi to řekla za mě.
Ano, že to můžeme brát jako zpětnou vazbu, to znamená určitý úhel pohledu a sami na základě nějaké třeba té argumentace z té druhé strany nebo z toho jiného pohledu můžeme vidět, jestli nám to jako dává smysl anebo ne. A to je právě to, že když my se to nebereme osobně, to znamená nechceme uspět v očích těch ostatních, nechceme to nekonečný stálý přijetí od ostatních, tak v tom můžeme být sami sebou a tak i koukáme na ostatní. To znamená, že my neočekáváme od nich nic jako zlého, ale zároveň jako všichni toto vidění světa nemají. To znamená, když my se soucitně podíváme na někoho, kdo nám říká něco kritického, ale v tom záměru, že nám právě chce ublížit a chce nás třeba ponížit pod sebe, aby na chvilku měl pocit ten člověk té moci, ano. Tak my tohle to můžeme vidět a klidně mu to i říct a neznamená to, že jako je to náš problém, že my jsme jako špatní, když nám někdo řekne něco jako špatně. Takže všechno je to o tom, nebo jo, jinak. Všechno je to o tom, v jakým záměru, v jaké motivaci tady spolu mluvíme, jak se vůbec spojujeme. Takže tady jsem dala teďka jenom dva jako příklady, kdy ta důvěra v té sanze, kde tyhle ty věci se taky zjemňujou a mnoho let jsme naráželi a je to lepší a lepší, ale my si to řekneme a nemusíme se tím trápit týdny, měsíce, roky ukřivděnosti. A to je ta síla té sangy a těch lidí, kteří se chtějí právě spojovat v té vzájemnosti a netouží potom rozdělování. Ty jsi to řekla moc pěkně. Trpa se směje. Ne, já jsem že jsem se nevyblokl a komunikuji s nastupujícím studiem, tak proto jsem se smál. Jo, takže se omlouvám. Ne, to je v pořádku. Já bych to klidně už nasměroval tak, že bychom se rozloučili, protože ten poprvé za 3 roky ten přenos je teda katastrofální. Jo. A doplním to písničkama. Jestli vám to nevadí. Já se spíš zeptám Alenky, jestli řekla to, co chtěla, nebo ještě bych chtěla něco dodat. Já jsem řekla, jo, co jsem chtěla dodat. Teď mě nic nenapadá. A pak, jak to ukončíme, tak mě napadne 10 věcí. Takže napadá tebe, Luci, něco, na co by ses ještě chtěla zeptat? Teďka taky ne a já jsem velice ráda. Moc ti děkuju, Alenko, protože to, co jsme tady dneska řekli, já sama bych chtěla slyšet, kdybych trpěla, takže já ti za to moc děkuju. Teďka děkuju tobě za tu možnost jít do toho strachu a přikročit to ten vzorec nesmět se projevovat. Ano. Nesmět se popravdě projevovat, protože jinak bude člověk za blbce. A děkuju za to. Děkuju. Děkuju. A já děkuju ještě Pepovi a Svobodnému vysílači za tuhletu možnost vůbec tyto informace aby tady byly, protože Svobodný vysílač toto nabízí a já jsem za to velice vděčná, takže děkuju a zdravím tím i Pavla Hlávku, zakladatele Svobodného vysílače. Mějte se krásně. Děkuju. Svobodný vysílač, studio Vzájemná úcta. Pojďme se podporovat v našem vývoji na místo kritizování, propojovat na místo rozdělování, spolupracovat na místo soutěžení.
Pojďme si ve vzájemné úctě předávat zkušenosti o tom, jak žít jednoduchý a šťastný život. Studio Vzájemná úcta.